Zlevňují se byty? Ano. A tady je statistika. 16% nabídek bytů inzerovaných na konci loňského roku bylo zlevněno. Před rokem to bylo jen 10%. A protože dnes máme nabídek výrazně více než před rokem, počet zlevněných bytů je téměř dvakrát větší. A konkrétní částka? Průměrné zlevnění bytu je dnes přes 290 000 korun.